Dobrý den, mám tady na ostření dvě malé táborinské sekerky. Seker vlastní obrovské množství typu. Jako nožokreten jsem taky sekerokreten. Mám možná, já nevím, odhadem 20 seker. Možná je jedno vytáhnu. Mám jich fakt hodně. Od malých tábornických po velké štípačky. Plus jednu totálně unikátní, protože mám sekeru vyrobenou z pancíře tanku T-72. To asi určitě nemáte. Tyhle dvě sekerky mi přišly tupé. A napříměr jsem vzal tuhle americkou, ta je moje. Američani ji mají jakože svým působem kultovku. Existuje na to dokonce pěkné video na YouTube, někde jsem ho kdysi viděl. Jak to vyrábí v továrně, mají na to, nebo měli, já nevím, možná už to neexistuje, to nevím. Měli na to výrobní linku. Krásně vypadá, kožená rukojeť, ale jinak žádná sláva. Na zatlučení kolíku, dobrý, je to pořád lepší než ten debilní odlitek od Fiskarsu Das ist große Katastrophe. Ale jinak, když bych někomu řekl, kup si sekerku, tak některou z těch švédských. Tahle, ta Hulta Force, je taková humpolácká, hodně nahrubo, je z toho tady kopyto, ale to kopyto předělám. Teď je na mě, pro co se rozhodnu, jestli se rozhodnu pro clean pod jakým úhlem, anebo rozkolíbat čočku. No já samozřejmě jsem příznivec čočky, protože jak jsem ukazoval na mojí sekře Grand Force, a viděl jsem sekery závodní, viděl jsem staré dřevorubecké sekery, všechny mají konvex, to znamená konvexovou fazetu. Jo, není to plynulé, je to prostě clean a na konci je nějaká fazeta pro maximální odolnost a to dřevo to rozevře tak i tak. Takže já teď jdu na to, předělám to. Tady jsem si udělal kdysi konvex v podstatě na úrovni mojí mačety. Takže to je, z té sekerky jsem si udělal přicvičku. Stejně to není nějak super velká hitparáda. Je to prostě sekerečka, ale kdybych měl někomu dát doporučení, tak řeknu spíše ne a radši koukat tady po těch švedech, když ty peníze máte. Nedostala se mi do ruky ještě sekerka švýcarské armády, někde jsem ji zahlídl, vypadala velmi slibně. Možná si ji z blbosti koupím, protože prostě těch krámů mám tak moc, že prostě ta jedna sekera už se tam ztratí, takže možná si koupím ještě tu švýcarskou. Ale jinak tohle mě teda přijde úplně dostatečné na dělání třísek, pokud nemáte větší ambice. Jo, a je to za pár šupů, což by mohlo, vypadá to, že to je odlitek. Pokud je to dobrý tlakový odlitek, proč ne, pokud to tady neuletí, což je technologie výroby, do které nevidíte, takže vyzkoušet, uletí, neuletí. Svařit to stejně nepůjde, takže tak bych to bral, prostě vyzkoušet. A co už, sem tam se může Číňanům něco povést. No a jdu na to. Takže ukážu naostřenou sekiru Hulta Force a změny, které nastaly. V první řadě, co uvidíte, ono se to leskne. No a co, že? Takže postup. Nejprve jsem musel vyhodnotit, jak masivní je tady ta část toho břitu. To znamená to, co poleze do dřeva. No, zkusím dát prst, jestli to přes ten prst zaostří. Snad, no. Takže vytvořit jakýsi profil toho nástroje, ať do toho dřeva se to zbytečně nekouše. Protože když je to příliš hrubé, tak prostě kopítko je kopítko. Takže jsem nakonec vyhodnotil, že v téhle části na obou dvou stranách jsem to tady probral. Dělám to na pásovce. Nejdřív to pustím zhora dolů. Jakoby touhle metodou, pak to otočím, zahledím to takhle, pak dělám výbrus, ten konvex dělám tímhle způsobem,
že se na to dívám, jak mi jde jiskra. Ta jiskra mi ukazuje, kde zrovna beru, otočím a stejně, jo, dělám druhou stranu. Teď tady musím pěkně vidět, jak jsem z toho udělal jako výjedovatý konvex. No a jsem rozhodnul, že odpoledne tu sekerku ještě vezmu do lesa, kde mám teď hromady dřeva nějakého, a vyzkouším, jak to bude makat, i když něco bych tu našel přímo vedle brusky, ale asi to vezmu do lesa. Protože ty Hulta Force jsou trochu humpolácky udělané. Tady, to se budu muset zeptat majitele, u toho konce mi to přijde podbroušené a teď nevím, jestli už si to udělal majitel, anebo jestli mu to takhle poslali, že tady je to spadlé dolů, tady bych čekal, dejme tomu, o milimetr a půl, že to bude výš, takže to nevím, jestli už si s tím nehrál někde v lesíku, protože ostří přišlo takové neúplně krásné, řekněme přímo hnusné. No, takže já myslím, že teďkom, bez ohledu na to, co bylo, čo bylo, to bylo, terasky jsou majorom, no nejsem, pořád jsem jenom výkonný praporčík. A bude to sekat. A bude to sekat, má to relativně úzké oko, taková univerzála, protože základní dělení je odvětvovačka a štípačka. Odvětvovačky mají tady ten střed relativně tenký a štípačku zkusím někde tady najít. Ty prostě rozrážejí svojí hmotou to dřevo od sebe pryč, aby praskly ty vlákna štípaného špalíku. Jasné, ne, snad ne, to pochopí každý idiot. Takže příliš úzká sekírka, taková ta malá tábornická, je super hračka. Teď je z toho v podstatě, vyostřením jsem z toho udělal takový barank. Takže ono to teď bude fungovat na takovéto hraní úplně bezvadně. Umí to odvětvit, umí to naštípat třísky. A to, co jsem dělal tím nožíkem, nebo to, tak v pohodě to teď jde touhletou sekírkou. Takže na základní přípravu ohně nic víc není potřeba a myslím, že to není ani drahé. Tuším, to stávalo kolem 1500, to znamená, můžete mít sekerečku za pár šupů a nemusíte kupovat nebo zhánět drahé parangy a nevím co všechno. Tohle jako na to bushcraft hraní bohatě stačí. A když se vám nebude zdát výbrus, tak moji adresu znáte. Prostě to celé překopu. A brůzka žere všechno, to je to úplně jedno. To znamená, hlava, ruce, nářadí. Moje hlava usoudí, co moje ruce vyrobí, no a nástroje na to máme. Takže upravíme, opravíme a odpoledne ukážu, co to teďkom umí. Takže první tuning je hotový. Je to ale masivnější, než jsem to dělal sobě. To, co mám tady sobě, to je mnohem větší břitvička. Můžu ji konec konců vzít sebou taky. Hračkářství jako hračkářství. No a tady udělám něco menšího, protože je to samo od sebe už teňoulinké. Takže tady bude jenom malý drobný konvex a hotovo šmitec, ať to mají tyhle pěkně leze na ty třísky. A mám hotovo. Takže krom sekirek přibylo pivo, šel kolem mě praděda, to označení mě začíná bavit, to znamená pan inženýr metalurgie, inženýr Magnusek, ano, ten chytrý děda, který tady se mnou bydlí, nebo já bydlím na jeho majetku, to je přesnější. Takže mám hotovou druhou sekírku, vytaženou do břitvy. Tohle je snad jasné, že když máte takovouhle břitvičku, že to bude bezvadně štípat klacíky, blbinky, zatlučete kolík, všecko funguje, ale nečekejte zázraky, není to prostě na rozrážení polen. Na rozrážení polen se více tomu blíží tohle. Tohle je moje štípačka, se kterou tady doma jsem tam štípu. Já vím, no, chybí tam kus dřeva, no. A prostě to masivní oko, to je to, co chci ukázat. To znamená, když vedle sebe, schválně budu improvizovat, položím třeba ty dvě, tak už vidíte, že to je výrazně masivnější a ještě větší skok, která bude potom
Když srovnáme ty dvě břitvy, jo, tak jsme někde úplně jinde. Takže o tom to celé je, že na činnost, kterou chcete dělat, máte mít nástroj. Jinak funguje mé strašně oblíbené rčení, dá se ledacos, ale koupíš cedník, teče. Dáš ho zaletovat, necedí. Takže i s nástrojem, který není přímo určený na něco, to můžete zkusit. Jo, můžete. Ale s nástrojem, který na to je určený, to jde prostě lépe. A nebo si pomůžete jinak. Jinou technikou. Dá se štípat dřevěnými klíny. Celkem mě zaujalo, že někteří ruští buškrafťáci ukazují, protože v Rusku je strašně moc bohatých lidí, kteří se evidentně nudí úplně stejně jak ti Američani. Až na to, že tam prostě mají trošku jiný vercajk. Ale jo, na těch Rusákách je vidět, že prachy jsou. Takže jsem si všiml, že používají celkem dobrý systém, že rozrážejí polínka tak, že jenom naštípnou a pak to rozvalí dřevěným klínem. To mi přijde docela dost dobré. Mnohem lepší, než si mordovat svoji sekerečku. Takže s tou sekerečkou stačí jenom naklepnout do polínka, pum, udělat prostě zářez, teď to na ničem neukážu, a do toho zářezu potom narvat dřevěný klín a ten klín se rozrazí dřevo dřevem. Funguje to. Takže já mám vyostřeno, tu Hulta Force si vyzkouším, že mi přijde docela pěkná, no a uvidíme.